Takže paní vlastně za vás odpověděla, že jo, s tou dvounohá, čtyřnohá, to má pravdu. Ta čtyřnohá je vděčnější a ta čtyřnohá teda je vděčnější a neuteče, nikam neutíká. A první, kdo vás vítá, tak je kočka nebo pes, že jo? A jestli můžu, pane Klempa, jestli vy máte doma kočku nebo nějaký zvíře, nebo máte doma psa? Mají doma vaši, nebo... Prosím? Dva, jo. Ale jak teda vnímáte tu kočku, nebo jak potom to přijdete domů a máte doma v bytě nebo v domě psi? Dva. V domě. V domě. A jak oni to vnímají? To určitě cítí, že? Jak to berou? To, já myslím, že to pozná ten pes, že jste hladil kočku. Štěkají nebo... Taky. Spíš si myslím, že závidí, že? Že jste hladil kočku. Takže pes to pozná. A vítá vás v dobrém, anebo teda... On je překvapený, že, ten pes, kde jste vzal kočku, že jo, kde jste přišel ke kočce, když si doma nemáte. To bychom museli s ním odpovědět. A to dřív jste měl, mívali jste doma kočku třeba za mladá, nebo... My jsme měli celý hospodářství doma. A kolik teda koček bylo v hospodářství? Moc. Ani... Počata všeho. To byly jiné kočičky. Ani nepočítáte. To nebyly ty šlechtení. To byly ty domácí. No, že ti se to líbí. Je vlastně zajímavý, ani že ta kočička, když tady je, když tady je třeba i pán postižený na pravou půl nebo levou půl těla mastrej, tak ta kočka vlastně si lehá na to místo, kde je ten člověk postižený, že? To se mi nedávala jako úmyslně, ale prostě přímo se natáhla vlastně na tu ochranu Ruku, no. No, oni říkají, že pes si nelehne, kde je patogenní zem. A kočka jo. Že? Oni to mají na oko. Ona asi cítí, že on je tam postižený. Jo. Proto je na té straně, že? Určitě. No. Jsme tady měli vlastně pana Nováka, tomu seděla Ferži úplně tady takhle nádherně na ramenu. Tu fotku máme na nástěnce, jak si chodili. A ona už tady byla, nevidíš? No kolikrát, no. Já vidím poprvé. Tak jste se nesešli asi, no. Ona si i to zalezla. Políčku dobrovolníků je tady, že? Počítám dobře. Ani 6 klasů dobrovolníků. Jo. Ale vlastně se učí, pak se mám těch 6 a paní teďka se 3, tady jsou taky 3 a pak ještě paní teďka je 7, takže 7, no. Že paní teďka tam má napsat, kolik taky. Ty máš svý, ne? Ještě mám to bylo taky minulý měsíc, ale jako taky si šla dvakrát, ale to jako nevadí, jo. Já jsem s ní tak jako domluvená. Kolik je jí let? Jak je stará? 6 rok a půl. Rok a půl. A ten a jmenuje se Fergie. Napsala jsem to dobře. Jo, To je zvláštní. ale to je jako hodí se a to je Leno. Dobrý, tak to děláte mezi tím články, ne? Nebude spolupracovat a nebude. Ona má právě rád, že se spíš něco schová. Pak prostě to lidi zpívat.
mají, co jsou tak jako doma. Ona prostě ta kočka je svá, ona když Já jsem včera manželovi říkala, že náš pes se má dobře. 3krát ho vyvenčit. Já říkám, já až budu stará, tak mě 3krát vyvenčit na